poskytovali s veškerým komfortem. Takže dobré odpoledne, dobrý den, dobrý večer. Sledujeme tady společně Českou televizi ČT24. Vítám Karla Řičku. Děkujeme. A musím říct, že se tedy docela bavíme při sledování České televize. Jsou tam takové perly, jako že nás učila paní ředitelka, aby jsme byli zákazníky. V 90. letech se nás to musela učit. My jsme asi předtím tedy nechodili do obchodů, Karle. Nic jsme nereklamovali, nic jsme nevěděli. Nic jsme nevěděli. No, nic, že nevybírali jsme si zboží. Ne, žili jsme jako obyčáci tady. Nevozili jsme si nic ze zahraničí, nekontrolovali ceny výrobce. A čekali jsme, až tady paní tichá manažerka nás začne učit, jak máme být zákazníky. No, pojďme pryč, pojďme od toho, pojďme raději k halonovinám. Takže halonoviny v sobotu 25. září, co přinesou? Otvírák je spíš takový shrnující materiál, chobotnice korupce si bere, kde se dá. Takový přehled o korupčních případech z poslední doby. Další už je skutečně o aktuálním konání. Odmítli kšeftování se státními zakázkami, jedná se o poslance KSČM a ČSSD. Je to zpravodajství z poslanecké sněmovny, kde se hlasovalo o tom, zda propustit do dalšího čtení návrh novely o státních zakázkách, kde se opět vrací do hry akcie na majitele, na doručitele. A to byla taková vlajková loď programu jedné nejmenované strany, která chtěla zatočit s dinosaury, že? A pak se objela s tyrannosaurem a všechno je jinak. No a z vlajkové lodi se stala vlajková ponorka. Východiska ze stagnace existují. Tisková zpráva ze zasedání stínové vlády KSČM. Důvěra i růst se hroutí, rozpočet stojí na vodě. Hledím na Milana, neboť to je jeho zpráva o očekáváních českých podnikatelů. Ze zahraničí máme zprávu Ahmadinejad zvedl Západ ze židlí, a to díky svému projevu na valném shromáždění Organizace spojených národů v New Yorku. No, tam něco naznačil o tom slavném, nebo smutném, spíš tedy 11. září. A někteří se to dotklo. Někteří odešli místo, aby při to vyslechli, protože on to běhá po internetu, dokonce i slovenská televize při tom výročí uveřejnila takový zajímavý diskuzní materiál ve svých zprávách, hlavní zpravodajské relaci. Jenom ta naše česká, ta nás krmí tedy takovými tam věcmi, že jsme se učili v 90. letech poprvé jako pozdravit v obchodě a říct, co chceme. Když se radím tomu 11. září, tam už je to zajímavé, že nejprve se, řeknu, nějakých 7-8 let se nazývaly ty jiné teorie než ta oficiální konspirační, tak v posledních dvou letech už se to obrací a za největší konspirační teorii je považována ta státní, ta oficiální verze, zatímco ty ostatní mají víc reálných, pravdivých bodů než ta oficiální. Tak, ale někdo to nechce slyšet, tak radši odejde, že? No, to už je tak vokatý, že to skutečně bouchá dveřmi. Dokonce ale i náš účastník za Českou republiku, takže opět na nás padá prostě ostuda, že si volíme takové představitele, kteří neunesou ani diskuzi. No, tomu bych zrovna tady poznamenal, titulek brdské obce zřejmě nedostanou nic. Taky před pokými 4 lety, 3,5 lety. Kampaň s radarem nějakým. Ano, ano, se slibovalo, velice se slibovalo, jak teda brdské obce zanedbávané kvůli vojenskému prostoru. Vůbec to nebyla korupce těch starostů, kteří měli kývnout rozdyštěně na tu krásnou bílou kouli, která tam v podstatě jako z estetičtí ten prostor, zároveň by dostali miliardové dary. No, hovořil jsem, mám 1,5 miliardy až 2 miliardy, pak to se to trochu zrealnilo asi na 500 milionů, pak se zjistilo, že asi tady jenom vlastně 200 milionů na začátku a zbytek Brusel. Ano, a pak zavolal Obama. A teď je to zejména v malých, od začátku jsem říkal, že vláda ODS nic nesplní, že pouze slibuje. No. Tak to řekl starosta Příbrami Josef Řihák.
Josef Vondrášek, starosta z Rožmitálu. Jsou to všichni lháři a naprosto nerespektují rozhodnutí předchozí vlády. Tak to jsou silná slova, která nepoužíváme ani my jako tady ve studiu, ale pan starosta asi ví, co říká tady. Asi jo, teď ostatně na těch několika jednáních byl, takže asi slyšel, co mu povídali. Mm-hmm. Premiér tehdejší Mirek Topolánek a jeho noh sledí a teď je kapsa prázdná. Jedna kapsa prázdná, druhá vysypá. Ústavní soud má řešit platby za léky. Rozhovor je se senátním kandidátem Otakarem Rumlem z Jičínska. Kandiduje se slem Senát musí sloužit lidem. Když jsme u té televize, televize uznala své pochybení. Naše kolegyně Monika Hoření, pak třeba ještě socioložka, myslím, Hana Kráčmarová a další, reagovali v květnu na program Kalendárium, kde televize uvedla, že Prahu dobyla Rudá armáda a prostě tím takovými nevybíravými nebo skutečně jako nestandardně popsala teda květnové události. Že by revize výsledku druhé světové války byla v ten průdu. Ano. Takže si stěžovali naše kolegyně a další na nevyváženost toho, té formulace v kalendáriu. A televize to, respektive její rada to uznala. Takže jako takhle zněla ta formulace. 8. května 45 bylo v Praze uzavřeno dočasné příměří s německým a německým vojákům. I civilistům byl přislíben volný a bezpečný odchod z Prahy. 9. května ve 3 hodiny ráno však přijeli ruské tanky, jejich příjezd křehké příměří zpřetral a boje začaly na novo. Jen od dopoledne Rudá armáda Prahu dobila. A Rada České televize se teda vyjádřila, že úloha Sovětského svazu při porážce hitlerovského fašismu byla samozřejmě rozhodující a autorka a dramaturgie pořadu byly upozorněny, že při příštím zpracování tohoto tématu, aby vzali výtky stěžovatele v úvahu a mysleli více na celkové vyznění příspěvku. Takže to je Česká televize. To je ta naše česká veřejnoprávní. Jinak ještě i další zpráva přišla dneska o České televizi, že chce dát miliardu za vymáhání poplatků, to za 6,5 roku. A mají to vynést 300 milionů ročně. Když se vydělím tu miliardu těmi 6,5 lety, tak to je 150 milionů ročně externí firmě. Což znamená, že teda z toho vybraného z těch penále a poplatků třetinu schrábne externí firma. A dvě třetiny budou jenom do České televize. Přitom to je vlastně státem nějaký určený poplatek, vlastně daň, a třetinu z této daně schrábne soukromá firma. To je zajímavé. To je zajímavé, je vidět, že tam zřejmě přecházejí na ten populární outsourcing. Hlavně z outsourcing našich peněz. Místo, aby tam někdo naklepal žalobu v právním oddělení a pak to dal normálně k soudu nebo k soudním vykonavatelům, kteří mají ze zákona povinnost normálně, protože si je platíme. Tady je vůbec problém. Vlastně my si platíme státní orgán, soud a soudní vykonavatele, kteří ovšem jaksi nebyli tak připraveni na to, jaká bude exploze těch pohledávek a všeho. A tím pádem potom se myslelo, že to nezvládlo, že budou soukromí exekutoři. Ovšem zase, jak tomu přijde ten dlužník, který si taky platil tu službu, protože je to lepší, když to jim může stát, než když přijde nějaký soukromý vymáhač, řekněme ne exekutor, ale rovnou třeba nechci říct Ukrajinec, ale něco podobné oblasti a začne po tobě chtít peníze, že jo? To je nepříjemné, protože do dluhu dneska člověk spadne ani neví jak. Někde si štípne lístek a podobně, protože ty lístky třeba všude nejsou a jsou to potom částky v řádu skutečně desítek tisíc, kam to až může narůst. A jak tomu tedy přijde ten dlužník, když vlastně si tu službu taky platil toho státu? Že by měl ten stát po něm ten dluh vlastně vymáhat. A místo toho se na to nabalujou. Právní kanceláře, je to ten populární dopravní podnik, že, kde si stěžovala jednou redaktorka, že to je skutečně trošku přehnané, ty platby za ty služby toho advokátní kanceláři nejmenované.
ale velmi vlivné. A oni řekli, že si jednou neštípal lístek a že je zaujatá a že proto dělá tyto reportáže, takže se brání tímto způsobem. Kalousek nebo sokol, modrý pták, všechno to lítá ve vzduchu. Takhle. Všechno to lítá, má to peří a chce se to opeřit ještě více zřejmě. No. Takže no, je to právě potom smutné, no, že se vydělává i na tom dluhu, na tom vymáhání. Tak. Pojďme dál po stránkách. Z domova zemědělce zřejmě čekají existenční problémy. Žaloba kvůli epopeji. Na stránce publicistiky Jirka Dolež, patologie nekritického antikomunismu, reaguje na vyjádření pana premiéra ve sněmovně ohledně oslavy bratří Mašínů a pana Paumera. Takže použil patologie, to jsem skutečně tedy jaksi potěšen, protože jsem dělal takové video, kde jsem měl tezi od těch sociologů a filozofů, že kapitalismus je zdrojem morální patologie. A je vidět tedy, že skutečně ta patologie se šíří až do toho stavu, že se oslavují vraždy, vlastně vraždy nevinných lidí, zajatců, spoutaných, omámených. A premiér země, republiky, která si říká, že je civilizovaná, tak dokonce opakovaně trvá na tom, že to je správný postup. Kam to může vést? Do katastrofy. Na ekonomice bylo registrací aut, pojišťovny soupeří o klienty, pivem roku Kozel Premium. Tak to je ta dobrá zpráva. Na důchod si každý musí našetřit 115 000 ročně. To už nevím, jestli je milá nedobrá zpráva. 115 000 to je horší zpráva, ale budeme kontrolovat, aby jsme byli pozitivní. Připomenu opět oblíbené video s Jirkou Mansfeldem, americkým nezávislým ekonomem, který pracuje, řekněme, pro vlast zcela nezištně zdarma, nechce za to ani korunu a dělá analýzy. Spousta lidí se diví, proč americký ekonom se věnuje České republice, tak on je původem z Čech, tolik na vysvětlenou, takže má k tomu vztah. A ten spočítal, že po všech těch proběhlých privatizacích, které nás jako černá můra pronásledovaly v 90. letech a dodnes řešíme jejich problémy jako ekologické zakázky a podobně, tak tento ekonom, graduovaný z prestižní Stanfordovy univerzity, spočítal, že tento stát, tento režim, tobě, mně, vám, posluchačky a posluchači, každému dluží 2 miliony korun, což je střední takový odhad, říká konzervativní. A to vlastně znamená, že tedy my jsme si už na to stáří začali spořit. Ty už si spořil, já jsem si spořil, když jsme pracovali, ale on nám někdo tu jistinu, která nám měla to stáří zaručit, takovým chytrým způsobem, jak si zašantročil pod záminkou kupónů a podobně, takže jsme přišli o hodně, neuhlídal ten majetek, ale to má ten stát dělat, že? Těm občanům chránit svobodu, život, majetek, to je ta slavná liberální triáda. Tak on to nesplnil a nyní, když jako už jde nic tu nic, tak nám ještě řekne, začněte si znovu šetřit. Nevíme z čeho, nevíme jak, nevíme hlavně kde, u koho, třeba nějaký Medov nový se objeví, nebo se vrátí třeba právě ten slavný pirát z Karibiku, jak říkal jistý pan prezident, že více takových je třeba, více takových, aby se to rozhýbalo. A on se to rozhýbalo až velice tedy rychle a šlo to do koncu. No. Někdo měl tenkrát dlouhý prsty. No tak to je další problém. A kvůli třísce zničil celý, pokácel celý les. No pojďme na stránku zahraničí. Izraelci zavraždili rybáře z Gazy, Japonsko propustí čínského kapitána, Slovensko se stahuje z Kosova, Turecko, Irán, Izrael, zamýšlení Michala Rybína, kontrola škod z pera Uriho Avneryho na stránce kultury objevání odkazu Františka Bukáčka. Čili můžeme se ještě tak na to dát trochu podrobněji.